No. Cože to budeme říkat? Básničku. Dámy a pánové, básnička Romka. Michal Hajko. Jan Dvořák. Potlesk. Mask, mask, mask. Ne. Ruším děti, prosím. Už budeš? Když jsem šel okolovrat. Viděl jsem Míšu. Srát. Sám. Řekl jsem Honzíčkovi dobré jitro. Ty jsi mě Saru na tebe! To znova. Pojď sem. Ne. Tak čo, Znova. povídejte. Jo. Jan Dvořák. No dobrý, to už představování bylo dost. Já. Mluvím Romka. s tebou. Když jsem šel okolovrat. Viděl jsem cikánku. Srát. Srát? Kdo jsi říkal chcát? To je jedno, taky od I. To je jedno. Řekl jsem jí, Řekl jsem jí dobrý jitro. hovno z ní, Vylítlo. no fuj, to vám byl. Smrad. Děkuji. Že by šel taky tak?